Aloha lidi, zjedím vás já, Jovirex, u svého prvního tutoriálu, jak si udělat svůj vlastní Minecraft server. Takže normálně si zajdeme na stránku minecraft.net/download a odkaz bude v popisku videa a stáhneme si Minecraft server.exe. Máte 802 KB, takže to nezabírá vůbec nic. Takže se nebojte, že to nějak moc místa zabírá. Takže uděláme si novou složku a pojmenujeme si Minecraft server. Takže do té složky si jenom přetáhneme ten Minecraft server a spustíme ho. Počkáte, až to načte a ukáže se vám tohle a bude to tu psát starting Minecraft server na verzi, jakou máte verzi, a teďka to načítá nějaké věci jako properties, jako tady takové ty textové dokumenty a tak, a teďka tu píše failed to load, protože se to udělalo poprvé, takže se nebojte, že to je nějaký error. Potom se vám tu začne psát preparing spawn area a potom máte done, takže napíšete stop a tím si to vypnete. Musíte chvilku vydržet tak. Takže co udělat, abyste mohli hrát s kamarády? Takže jako první potřebujete si najít soubor properties server a tady si nastavit klidně jakou to metodu, jak máte jako pod tou IPnou něco napsané, tak tam můžete napsat třeba server s kamarádama a online mod, jestli jste v arezaci, tak musíte dát online mod na false, abyste se mohli připojit. Jinak vám to tam bude psát bad login. A ještě si tady můžete nastavit whitelist, což znamená, že si tady do whitelistu napíšete jména, kteří se tam jenom můžou připojit jako kteří hráči. A potom tady máte, jaký chcete game mode, kolik chcete hráčů, jestli chcete spawnovat monstra, obtížnost nebo PvPčko. Takže já to uložím. A další věc, kterou budete potřebovat, je hamač. Takže já si najdu na Google hamači. Najedete si na to ve slunečnici a kliknete na stáhnout zdarma. Já si ten stáhnu, instalovat si to nebudu, protože to už mám, a ještě vám ukážu, jak se připojit s nějakým kamarádem. Vidíte, stáhne se vám hamač MSI a vy na to jenom kliknete. Takže já tady už mám log me in hamači. No, se to startuje, protože je lost connection, ještě jednou to musím spustit, že to je někdy takový error, to si ale nevšimejte. Takže vidíte, kolik tu mám sítí, že hraju s kamošama, a jestli se chcete připojit na kamaráda, tak on musí dát create a new network a napíše network ID, jak se to bude jmenovat, tak třeba například třeba MC server lol a heslo třeba 1, 2, 3 a pak dá create a vy pak dáte network a dáte join a napíšete tam MC server lol a heslo 1, 2, 3, dáte join a třeba ten hostitel, co to založil, se třeba jmenuje tady Tomáš, tak tady má IPnu 5.189.45.230 a tuto IPnu si normálně v Minecraftu zadáte třeba do favorites nebo do direct connectu a jednoduše se připojíte. Takže já si zkusím tady ten server spustit a zkusím se připojit na svoji IPnu. Jo, já mám verzi 12.25, ano, tak to se nepřipojím, no. Vidíte, dělá se spawn area a potom dáte multiplayer. Vidíte, dáte add the server nebo direct connect a tady napíšete tu 5. blablabla. Takže doufám, že se vám video líbilo. Jestli se vám video líbilo, tak dejte like, popřípadě odběr nebo zanechte nějaký pozitivní komentáře. Vám děkuji za pozornost a čau.